Vianoce, hoja, hoja. Tak mal vina, ale ne všetci. Jenem nekeří, ale ne všetci. Jenem nekeří, keří majú za kloboučkem, keří majú za kloboučkem, hoja. Klobúčkem, keří majú za klobúčkem, hoja, hoja, pávové peří. Krásné odpoledne, milí přátelé. Vítám vás tady na Komorním amfiteátru Valašského muzea v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm na 25. ročníku Mezinárodního festivalu slovenského folkloru Jánoši Koudukát. A obzvlášť srdečně vás vítám na dnešním odpoledním programu, který jsme nazvali Zahrajme se. Program je celých 25 let nedílnou součástí festivalu Jánoši Koudukát a stejně jako v předchozích letech nás přijdou svým uměním rozveselit a potěšit z různých souborů, ale rozhodně se stejným elánem, nadšením a radostí všechny děti. Těšit se dnes můžeme na dětský folklorní soubor Kreměnok z Bratislavy, dětský folklorní soubor Vartášik z Krupiny a jako první uvítáme vlastně téměř domácí soubor a je to dětský folklorní soubor Ovečky z Valašského Meziříčí. Dětský folklorní soubor Ovečky založili v roce 1999 choreografka paní Renata Kovtasová, kterou tady vítám, a paní Petra Ondrušková. V letošním roce tedy slaví stejně jako náš festival krásných 25 let. Když se řekne čtvrtstoletí, zní to hrozně, ale 25 let to je opravdu nádherná číslovka. V Ovečkách se dnes scházejí děti a vnuci bývalých, ale i aktivních bačovců, tím myslím členy souboru Bača z Valašského Meziříčí s dětmi, které ke kráse folkloru, valašské písničce a tanci přivonili v podstatě bez hlubších rodinných vazeb. Společně objevují nejen valašské tance, písničky a tradice, ale především lásku k valašskému folkloru. Děti od 4 do 16 let pracují ve dvou věkových skupinách, zpracovávají oblast Meziříčska a Rožnovska. Pravidelně se účastní vystoupení a festivalů nejen ve městě a okolí, ale i v zahraničí. Vedoucí souboru jsou Double I, neboli Irena Smolková a Irena Koutná. A choreografkou je paní Renata Kotasová. Cymbálová muzika pod vedením Vojty Gerly nás v začátku nejen krásně uvítala, ale pod primářským vedením Adély Pohunkové doprovodí děti z Oveček při jejich vystoupení. A co si pro nás připravili? Samozřejmě pásma, kde nechybí dětské hry, které hrávali děti na pastvách, tanečky od jednoduchých až po ty figurální, říkadla a samozřejmě nesmí chybět ani zpěv. Takže dámy a pánové, milí přátelé, přeji vám krásné odpoledne a uvítám Ovečky. Ovečky, ovečky, pojďte domů, nepůjdeme. Pro koho? Pro vlka. Kde je vlk? V lese. Co tam dělá? Číhá na nás. Ovečky, ovečky, nebojte se.
A z Valašska se nyní, milí přátelé, přeneseme do slovenského, poměrně málo známého, aspoň tady v Čechách a na Moravě, regionu Hont. Jehož hudební, taneční a pěvecký projev zpracovává dětský folklorní soubor Vartášik z Krupiny. Počátky souboru Vartášik sahají do roku 1978, kdy z iniciativy paní Adely Balkové vznikl taneční kroužek. V současnosti soubor působí při Centru volného času Domček v Krupině a pracuje pod vedením Magdalény Slůkové, Igora Strelníka, Emílie Baculkové a Milana Hrončeka. Kolektiv tvoří děti ve věku od 6 do 18 let, a to ve třech skupinách. Taneční, hudební a pěvecké. Samostatnou složkou je i dětská přípravka, kterou tvoří děti ty nejmenší, od 3 do 6 let. Dětský folklorní soubor Vartášik se svým programem prezentuje nejen doma, ale také v okolních regionech i v zahraničí. Dnes k nám přijel s pásmem nazvaným Vovišovci muzika. Stvárňuje hry dětí v letním období a vychází přitom z vyprávění Anny Sliacké z Trpína, která vzpomíná na to, jak se děti bavili ve volném čase, když se potkávali na horním konci dědiny na Záhumenkách. Z říkankových her často vznikla hra na kapelu, děti přitom vyrobili jednoduché rytmické nástroje, třeba chrastidla z makovice, křepeličky neboli prepeličky, čo prepelujú a podobně. Ty hudebně zdatnější se do hry zapojili hrou na píšťalku, ať už vlastnoručně vyrobenou, anebo od mistra, či na jiný hudební nástroj. Zkrátka, předbíhali se v tom, kdo vytvoří lepší kapelu nebo sežene lepší hudební nástroj. A já jsem přesvědčena, že se všichni máme opravdu na co těšit. Dětský folklorní soubor Vartášik. Nie je to krajšie. Ešte raz. Ľúbi, neľúbi, máma, rád si vás, ja
Veď ja už mám 9. A čo sa smejete? Ja za to nemôžem, že vy frajerov nemáte. No dovod, veď kvôli mne Ďuro Sobko viezli. Čo je pravý tých lidriacov? Len či tvoja mamka vedia, že ty toho frajerov vyspíš, keď sa ti húsky rozstratili. Húsky moje. Čo mám, včeli uleteli? Co? Hýbajte sa pozrieť, čo mám! Čo? Kukučku som si spravil. Kukučku? Ale veď ti uletí. Neuletí, táto je z blata. Z blata? Z blata, čo vy to nepoznáte? Skade ste? Chcete? Naučím vás. Anča, robaj ty. Prvo si myslíš nájsť takú dobrú blato. Á, tu je. Vezmi si za plnú dlaň a poriadne poďavka z každej strany. Jo, ja neporiadne, lebo z toho bude placka. Potom do toho palcom vydvábeš dieru a poriadne natiahneš. Fuj! No čo, chceš sa môžeš naučiť, či nie? Chcem. Tak ťahaj. Fuj! Jo, to je slabota. Pozri, akú som ja. Fuj! A teraz? A teraz len tak ťasíš 8. To som vás naučil, čo? Nás si naučil, veď to je tako pľúčia tá blata. Ale túto žabka má novú píšťalku. Čo tam po píšťalke? Uvidíte, čo ja došikujem. A vy na nej hrať? Zahraj! Ale nie. Prosím! No tak, dobre. Ale žabka, ty to stále nevieš, nehraj. No dobre, tak si lalakajte. Hey!
Tie fajné inštrumenty sme našli. Našli? No, tetka Marka mali na zámienku tento nástroj hudobný. Presne. Dobre, dobre. A rovno aj s bakuľou, aha. A tieto parádne bubny, no povedám, či tie tam na nás čakali. No ale už hrávali by tetka Marka, zistia, že je pôr rigušov. A máme po kapele. Raz, dva, tri, štyri. Na dedinou stretneme sa pri svatom Janku. Poviem aj Zuze, Maraj, Katikove, povedz. Ja prebehnem dolným koncom, poviem sestra Kohútka. Hej, hopa!
detský folklórny súbor Bartášik z Krupiny. No já věřím, milí přátelé, a váš potlesk to jenom potvrzuje, že všichni, co jsme tady, máme jedno společné. A tím je láska k folkloru. Láska k našim předkům, ke všemu, co nám zachovali. A láska k folkloru, vynásobená číslovkou 100, to je dětský folklorní soubor Kremienok z Bratislavy. 100, to je totiž počet dětí, které v současnosti v souboru Kremienok účinkují. A uznejte, že to je opravdu číslo neuvěřitelné. A 100% tak naplňuje hlavní poslání souboru, kterým je oslovit mladou generaci a od útlého věku v ní vzbudit zájem o lidové zvyky, tance a zpěv. Od svého vzniku v roce 1989 se v souboru vystřídalo více než 700 bratislavských dětí ve věku od 4 do 18 let. A soubor je zajímavý a zvláštní tím, že jeho členy jsou v řadě případů děti z více dětných rodin. A tak se často stává, a nebude tomu jinak ani dneska, že se na jevišti mnohdy sejdou i 4 sourozenci najednou. Ve svých programových číslech soubor čerpá z různých oblastí Slovenska. A nás dnes potěší dívčími zpěvy z Myjavy, tancem malých děvčátek z Kubry a velkou dávkou zemplínského temperamentu. Uměleckou vedoucí souboru a choreografkou je Katarína Baginová, manažerem souboru Kamil Bagin. Soubor doprovází lidová hudba Lukáše Michálíka a o tom, že si děti umí hrát, ale i skvěle tancovat, nás nyní přesvědčí dětský folklorní soubor Kremienok z Bratislavy. Prečo sa ty ľudia
Ďurka. A na co si je, keď z ňu je náš buchac? Zlamíče a hraj! Poď, ukáž sa! Čežneš? Čežneš. A znaš toto? Dobre, si náš. Hraj!
to šumný tanec, no bár spomaly. Však tu všetké zašpíme. Ale to tá folk spolka lepšia a hraj! Dedo doma, to môj doma. To môj dedo doma. On znal, že? Tak hovorili. Tak hovorili dedo, že? To poďukáš, jak robil dedo. Znali, že to nedobré, že to amerikánske tancevi domáci. Teraz se šické kukajce, jak se po našem tancuje. Dedo Herbung. Anička frajerka, tá moja. A čože, zabijem, keď čo im ľubím. Ty pakuj še nebo. Anička, vybaj sem. A hraj! Thank you.
přátelé, to bylo Vešeje v podání dětského folklorného souboru Kremienok z Bratislavy. Když je mi to velice líto a váš potlesk svědčí o tom, že vám taky, jsme ve finiši. Loučí se s vámi členové dětského folklorního souboru Kremienok z Bratislavy s vedoucí Katarínou Baginovou a ľudová hudba Lukáše Michálika. Dětský folklorní soubor Vartášik z Krupiny pod vedením Magdalény Slůkové, Igora Strelníka a Emílie Baculíkové společně s ľudovou hudbou DFS Vartášik s vedoucím Milanem Hrončekem a primášem Dávidem Slávikem. A domácí Valašsko zastupoval dětský folklorní soubor Ovečky z Valašského Meziříčí pod vedením Ireny Smolkové a Ireny Koutné, neboli Double E, pod vedením Vojty Gerly za doprovodu této cymbálové muziky s primáškou Adélou Pohunkovou a solistkou Táňou Vlčkovou. A velké poděkování patří nejen těm, co jsou nyní na jevišti, ale také těm, kteří vidět nejsou. Mnozí z vás tu sedí v hledišti. Choreografům, asistentům, tanečním a pěveckým pedagogům, rodičům, prarodičům, zkrátka všem, kteří dětem pomáháte milovat tradice, milovat folklor. A my děkujeme také vám, divákům, za skvělou atmosféru. No a samozřejmě taky našim pánům zvukařům, protože bez nich bychom dneska nebyli slyšet. No a obrovský dík patří autorce a režisérce programu paní Jance Dravecké. Janí, my všichni věříme, že jste si dnešní program užili a odnášíte si sebou aspoň malý kousek radosti a lásky, se kterou pro vás naše děti vystupovaly. Ještě jednou děkujeme za pozornost a těšíme se na dalších programech 25. ročníku Mezinárodního festivalu slovenského folkloru Jánoší Koudukát 2024. Naschledanou. A samozřejmě, že velké poděkování patří také moderátorce tohoto krásného pořadu, paní Ivance Fabišíkové. Moc krát děkujeme. Děkujeme.